Polský válečný hřbitov Monte Cassino, místo, kde leží 1051 vojáků druhého polského sboru generála Andersa, kteří zde vlastně ve finální čtvrté bitvě ten klášter dobili. Každý z nich tu má svůj hrob s deskou. A dole je nápis pověz Polsku, že jsme padli věrní v její službě po obvodu toho oblouku. Je potom znak polské orlice.